Ono, když mi Petr Kofroň to nabídnul, aby v tomhle domě tedy zase se hrála ta kouzelná flétna opera, s kterou si všichni znají, všichni moc krát viděli a málo kdo si s ní ví rady, neboť má v sobě jakési tajemství, tak jsem se zatetelil a neváhal jsem ani trochu jenom délku toho telefonního hovoru a pak už hned jsem viděl, ano, toto chci. A tady v tom prostoru, v tom mozartovském prostoru, tedy zase znovu se objevují ty mýtické postavy, zpěváci, kteří jsou napůl lidé a napůl démoni, napůl lidé nebo zvířata, napůl lidé a napůl bohové. A v tomhle tom fascinujícím příběhu o smyslu života nechat těm dětem, co vezmeme sebou do toho divadla, ukázat podstatu té naší evropské civilizace.